Já bych tady rád řekl, že tady v tomhle adaptačním období je to jako extrémně citlivé. Tady se dělají zcela zásadní chyby, i když ten člověk je schopný na tom místě být, tak pokud se zvolí ten model učení, který vlastně není pro něho vhodný, tak se dost často při té adaptaci i vlastně vyhodnotí člověk, který by byl velmi dobrý na tom místě, jako člověk nefunkční. Tohle je jako dost častý omyl, potkávám se s tím poměrně často